Čau lidi, je tady Porty, já zítám u dalšího rád tenokrát do tech, který se jmenuje jak? Many fuck kill tech. Takže, z tady tý nádherný čepice si vylosujeme youtubery a youtuberky a máme to teda smíchaný, takže třeba Filip si vylosuje nějaký youtuberky a youtubery, takže to bude prdě. Tři. A každý bude mít kolik kol? Čtyři, že? No, jo, čtyři. Máme tady dohromady 24 papírku vlastně jakoby s jménama youtuberů a youtuberek. Já si myslím, že se to můžeme vrhnout. Úžasný, tak já tady mám, co to je? Přeštíce. Looks. Pak tady mám jíchu a tohle co? Makina 016, myslím. Ožením se s The Tinger Looks. Faknu Makinu 016 a zabiju jíchu. Mám tam dvě holky. To máš dobrý. Johnny Valda, Nici Koderová, Shopaholic Nicole. Zabiju Nici Koderovou, nemám ji ráda. Vzala bych si Shopaholic Nicole, pak měla bych Johnnyho Valdu. Takže nabouchané. Já mám zase někoho, koho vůbec neznám. Terry Blizzon. Jo, Terry Blizzon, to je jediná, kterou znám, musím říct. A Nicole Slife, no to jsou zrovna dvě, který znám a... Pak teda Vendaliho. Ožením se s Nicole Slife, faknu Terry Blizzon a Vendaliho zabiju. Takže mám tady Leďáka, nějakýho Martina, jo, jako Martina, jasně. Jmenuji se Martin. A Gedeluk, zabiju Gedeluk, to je jasný. Takže vzala bych si Martina a fakt mám bych Leďáka. Tak mám. Vyviš Mimi, co to je za jméno? Vyviš Mimi. Tak, pak tady mám Goga a Menta. Konečně má dva kluky. Ožením se s Gogem, protože má hodně odběratelů. Faknu Vyviš Mimi. Mimi. Vyviš Mimi. A zabiju Menta. Ah. Mám Expla, Petra Lovelyhair a All Sarah All. Takže zabila bych Petru Lovelyhair, vzala bych si All Sarah All a pak měla bych Exploiter. Logiho, proč to zrovna musí mít Xaira a... Mama Lifestyle. Neznám. Mama Lifestyle, co bych se oženil? Tak já se nechám poradit, faknu Hogiho a zabiju Xaira. Mám Atiho, Jan Zelenka a Pavlínu 17. Zabila bych Janu. Zabij Janu. Faknula bych Atiho a zabila bych si Pavlínu 17. To všechno ne, jo. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, pozitivní komentář a se vás budu těšit u dalšího videa, zatím čus. Tak čau.